Nízká produktivita, nedostatek personálu, nedostatek místa. Pětiosá obráběcí centra Hedelius konstrukční řady Acura posouvají vysoce výkonné obrábění jednotlivých dílů a malých sérií na novou úroveň. Ať už se jedná o manipulaci s paletami nebo obrobky, díky bočnímu nakládání a koncepci otevřeného rozhraní kombinuje Hedelius maximální flexibilitu s širokým výběrem automatizačních řešení. Vyrábíte šarže o velikosti až 500 kusů? Pak vybavte vaši firmu pro obrábění budoucnosti. Investujte do automatizovaného pětiosého obráběcího centra Hedelius. Hedelius. Technologie, která se vyplatí.